Odehráli jsme skvělý utkání a před skvělýma fanouškama byli skvělí dneska. A my jsme se drželi plánu, že jsme k ničemu moc nepouštěli, kluci přitom hráli neskutečně a jako dneska se neměl moc práce. Ne, že bych chtěl pohoršovat Zlín to vůbec, ale spíš my jsme to zvládli perfektně dneska. Je to pro toho golmana nebo golmani to vždycky aspoň říkají, to je to těžší potom, když těch zákroků není tolik? Jo, je to pravda, já jsem se dneska cítil dobře a kluci mi hrozně pomáhali a dneska všechno fungovalo, jak mělo. A takže, jak jsi říkal, je to určitě lepší mít jako hodně zákroků, ale dneska to byl takový zápas, prostě, kdy kluci zblokovali nějakých 20 střel možná, takže je to jejich velká zásluha. A to je první extraligová vychytaná nula, takže gratuluju. No, děkuju moc. Oslava ne, ale tak určitě budu muset dát něco do pokladny, to Pluto si mě hned najde a budu jedině rád koupit nějakou svačinku nebo cokoliv si kluci řeknou a jsem za to hrozně rád, kluci mi hrozně pomohli dneska a je to taková týmová nula. Fantasticky, Roman, chytal výborně předtím v těch zápasech a jsem rád, že to dneska dotáhl dokonce s tou nulou, super. Věděli jsme, že nás čeká velmi těžký soupeř, nepříjemně hrající do defenzívy. Věděli jsme, že nás asi moc napadat nebudou, což se nám potvrdilo a v začátku nám to dělalo problémy se přes ně dostávat, ale pomohl nám ten rychlej gól, si myslím, Jelena a pak hnedka další. Myslím, že pak už jsme to převzali a byli jsme lepší. Ten tvůj gól byl zajímavý, to bylo z hodně zajímavého gólu. Ty jsi to věděl, že se to takhle odrazí, počítal jsi s tím, nebo to bylo jenom tak, jako, že to házel před bránu? No tak nevím, jestli jsem počítal, nebo tak počítal, házel jsem tam s tím, že bych mohl dát gól a jako, ne, tam se to odrazilo za bránu a já jsem viděl, že tam ten jejich obránce leží branko, ještě říkám, že to tam zkusím, kdyby se náhodou odrazilo a se ještě s tím to vyšlo. Přišlo mi, že ten autobus, co s nima přijel, nezaparkovali před arénou, ale ve středním pásmu někde a couvalo to až do brány, no, takže tak mi přišel ten zápas, že byli zavřený a zabetonovaný a nám se tam těžko dostávalo, my jsme chtěli protečovávat puky, aby jsme viděli, jak je budou hrát hokej, ale bylo to těžký proti pěti hráčům stojícím vlastně se přes to dostávat, ale dali jsme 4 góly, žádný jsme nedostali, takže zápas se hodnotí pozitivně. Máme několikátou víru v řadě a když nepočítám tu ligu mistrů, tak extraligový zápasy a tohle si myslím, že nám strašně to sebevědomí týmový zvedne a je to důležité vyhrávat, protože je potom větší pohoda týmová a víc se všechno daří. Takže jsme rádi, že jsme to prodloužili, navíc Roman skvěle zachytal bez gólu a to je taky důležitý článek té výhry dnešní.